Dobrý večer. Doufám, že se máte všichni krásně v domě čtení. Mrzí mě, že nemůžu s váma být. Jsem momentálně na workshopu v Rize, ale posílám takhle aspoň načtenou povídku a řeknu k ní jenom pár slov. Vybrala jsem ji právě proto, že si předávám patronství s Kateřinou Tučkovou, která patří do proudu, o kterém v poslední době hodně přemýšlím, proč se v současný český próze, zvlášť u mladších autorů, tolik vracíme do nedávné minulosti, proč se tolik píše o historických tématech, které sami ty autoři nemohli prožít. A v něčem mi to vlastně nebylo úplně blízký a bylo mi to dlouho záhadou a nějak jsem jako nad tím dumala. A dumala jsem tak dlouho, až jsem nějak omylem napsala sudeťáckou povídku taky. Tak vám ji teďka přečtu a jmenuje se Eine Sauseke Etide. Je to tam tak půvabně pusté, že ho honem prosí, ať zastaví. Tady, pojďme se projít někde tady. Sjíždějí z kopce hladkou asfaltkou, pod nimi krajina strohá, ale měkká, nízké mraky stlačují světlo do hustých barev. Odbočí z cesty podél kraje lesa a zaparkují na prostorném rozcestí. Otevři kufr, vezmu bundy, nechci se vracet kvůli zimě. Nasává chladný vzduch. V autě bylo nachytané sobotní dusno, slunce opřené o stříbrnou karosérii, nesnáší tohle zakonzervované včerejší počasí. Půlkou těla vpluje do hlubin kufru, rychle otevře tašku a bundy vytáhne na jeden nádech. Zmocní se jí šílená radost. Prohlíží si pozvolné svažování luk, zelená je sytá, přitom trávou prosvítají spálená stébla, je to šťavnaté i vypálené, tohle v nížině nenajdeš, říká si. Tráva přihlazená k zemi, tady to do výšky vůbec neroste, cesta suchá a stejně si je jistá, že kdyby se pustila dál do svahu, mohla by udělat krok do prázdna, do měkké půdy, rašeliné jámy. Zvolna by jí to vsálo, táhlý pád, dokonalá florální smrt. Fouká. Oblíkne fluorescentní oranžovou větrovku, nejzářivější možný odstín. Vidí se zhora jako barevný ukazatel na mapě, orientační bod zde stojíte a jak šlape asfaltkou mění záběr krajiny. Pořád stojí v jejím středu a země se jí protáčí pod nohama. Kdyby se rozeběhla, bude se to špatně zobrazovat. Ale neběží. Rozhlíží se dokola jako sova, něco tu je, něco tu musí být, fascinující místo, chce tady žít a psát a zároveň na ní padá tíseň, vidí doširoka nikde nic úkladného, ale stejně je ráda, že se ho drží za velkou suchou ruku a slyší šustění svého zářivého goretexu o kočičí jazyk jeho sovčelu. V celém údolí stojí 4 domy, 3 vpravo podél silnice, 4. na odbočce přes potok. Žádný plot ani zahrada, domy jsou volně posazené do pláně. Jak se k ním přibližují, vidí slepé štíty, okna zatažená nebo zakrytá okenicemi, dveře pevně vrostlé do veřejí. Neprodyšně utěsněné, přesto zjevněné pusté, skoro by se vsadila, že je někdo opevněný uvnitř, pozoruje štěrbinou látky při okenním rámu nebo škvírami se schlých okenic. Něco tu na ní kouká, něco jí fixuje pohledem, něčemu prochází hledáčkem, v té bundě je jí snadné zaměřit. Projdou údolím až na horizont. Za celou dobu je mine jediné auto. Ještě nechtějí zpátky, někde za mraky se převaluje slunce, obloha fialový, krajina dostává teplejší nádech, vracejí se k odbočce a zaříznou se šikmo do pláně. Potok po obou stranách silničky, voda je vyčleňuje z krajiny, drží je v závorce. Tohle miluje. Chodíš hodiny a potkáš 2, 3 nebo taky nikoho. Cesty jsou značené jen pro tebe. Všechno prostorné a přehledné a prázdné a přízračné, jako ten penzion, ze kterého jedou. Pořád v ní dýchá ta obrovská tmavá jídelna, pódium, taneční parket. Podél stěny se krčí švédský stolek s tuhým bílým ubrusem. Kromě německého postaršího páru tu snídají sami. Vypečené housky, křupou a klámání hnátů. U té snídaně vypila 2 kafe a sklenici džusu, to si teď vybavuje nejjasněji. Chce se jí čůrat. Široko daleko nic, za co by se dalo schovat. Vykročí mimo cestu k malé bílé skalce, ač sahá sotva po kolena, formální úkryt. Když přijde blíž, vidí, že je to zítka. Vystoupí na ní a očima překvapeně skládá z kamenných ostrůvků půdorys domu.
Když do sebe díly zapadnou, otevře se tajná komnata, až teď uvidí v kopřivách uprostřed díru s klembou sklepních dveří. Obchází dům po rozvalinách obvodových zdí a pohorkou rozkmitává sitě růžové květy. Zamává k silničce, už to bude, seskočí ze zítky a přičapne za domem. V tom se na hraně údolí s hřevem objeví motorka. Zaburácí to. Za pár vteřin další a další. Během okamžiku obtahuje linku asfaltky 11 obrovských strojů. Pláň detonuje. Těžko oděnci v černé kůži, neprůhledné helmy, slepí jezdci. Její zářivě oranžová bunda, dvě kafe a sklenice džusu. Otevřená krajina. Rozhrne botou kopřivy, aby dohlídla na dno a skočí do základů. Když se hodně přikrčí, zmizí. Svědomím veškeré nepatřičnosti čůrá do základů sudeťáckého domu. Mohlo se to samo takhle rozpadnout? Není tu žádná suť, někdo to rozebral? Prostě aby to tu nebylo, nebo na materiál? Jezdci odbočí k ním na úzkou silničku. Oblečená vyleze zhruba někam na zápraží a pozoruje je. Ženou se kolem, ječí to a práská. Trčí proti ním z rozvalin, jak fluorescentní memento. V ruce drží cihlu. Navlhlou půlku cihly porostlou vrstvičkou mechu. Co to máš? Ticho zvolna dosedá na své místo. Kývne hlavou směrem k domu. Kývne i on. Ví. Jak se mohla tak dlouho rozhlížet a nevidět? Nebýt kafe a džusu ani by si nevšimli. Najednou je to všude. Drobná stromořadí uprostřed pláně, která obklopovala domy. Závětří a za nimi nic. Hromádky základů podél cesty, dál ve stráni i nahoře na hraně údolí, někdy pár kamenů, někdy jen proláklina v trávě, nepřirozený zlom ve svahu. Vždycky ukáže prstem, on kývne. Ví. Všichni vědí. Vyběhne dál od cesty, má pocit, že se jí podloží houpe pod nohama, mokřady. Pak stojí na jakési základové desce, leží v trávě jako holá podesta, místy puklá, rozšklebená kopřivami. Kusy želez, těžké rezavé pláty, velký osekaný kámen, k čemu tak mohl být. Na údolí už zase sedí ticho jak poklice, za zády cítí ty oči. Našlapuje pomalu, zkoumá, prohlíží. Najednou udělá krok zpátky a vnímá to nic pod chodidlem. Svalový záškup děsu, vrávora, zatne prsty v botě a vytáhne se na špičku, prudce otočí, plíce ještě smrštěné do jediného bodu. Za ní jáma po okraj plná temné vody, snad studna, možná vchod do sklepení. Kouká na hladinu, cuká v ní to prudké hrábnutí po životě. Nebe dávno stmavlo, je zima, v ruce spuštěné podél těla drží cihlu, prsty tuhnou, kůže na hřbetě ruky znecitlivěla větrem. Sebere zrezlý šroub silný jak ukazovák, možná jde rozdrolit nechtem na zrzavý prach, možná by ještě udržel, kdyby na něm visela o život. Dá si ho do kapsy zářivé bundy a vrátí se na cestu. Chce mu to říct, že tam něco muselo být, ač netuší co. Že to nebyl obyčejný obytný dům. Jak se ta voda černala. Ale nechce to ven. Bude pršet, řekne místo ní. Vezme ho za ruku a pokračují pryč po silnici. Ví, že nemá rád déšť, že by se radši vracel. Že na ní ale nenaléhá, protože ví, že ona to přece ví, takže z toho, že volila takhle, zazví on, že má důvod, že se něco děje. Neví co, ale ví, že ona to taky neví. Jistě se to ale nemá rušit. Je to snazší, než to vypadá. Všechno buď vědí, nebo nevědí. O obojím je pak zbytečné mluvit. Cihla začíná klouzat, stiskne ji silněji, bříška prstů pálí, přestává cítit zápěstí. Puč mi to, natáhne ruku k cihle. Zavrtí hlavou. Nepřehmátne. Rozprší se. Dojdou k lesu a beze slova do něj vstoupí. Kapky houpou kapradím. Nešumí to. Jdou rychle, chvíli po otiscích mohutných kol, chvíli lesní trávou, nahodile odbočují. Přestává cítit loket. Vystrčí rameno dopředu a zkusí si opřít unavenou paži o vlastní tělo. Jenže zdřevěnělá ruka narazí do rezavého šroubu v kapse a bolestivě ho přirazí na kyčel. Lije. Vlasy má přilepené k tvářím, pořád odfukuje kapku na nose.
Chce něco říct, něco zbytečného, jen aby to zaznělo. Dojdeme k autu, přitom ví, že jeho trasy jsou spolehlivější než její slovo. Vždyť je to jiný les. Chtěl to říct úsměškem, chtěl říct, to vidí každý malý dítě. Chtěl říct, máš, co jsi chtěla. Ona ví, že chtěl, současně se na něj za to zlobí i si váží toho, že neřekl. Trochu se jí zatmí, jiný les. Ale potím jistota, že je to tak správně. Jde jiným lesem, zmáčená, bez ruky, už necítí vůbec nic, kromě mrtvé vesnice za zády. Vidí ty pozvolné stráně, proschlou trávu se sytě růžovými květy. Tu nízkou kouřovou oblohu nad vyraženými zuby domů, nad vykotlanou dásní krajiny, vesnici s neviditelnýma očima. Jdou dlouho, už se neděje nic. Nevnímá, jen to pořád nese. Pak se objeví prostorné rozcestí, on se zastaví a zírá na stříbrné auto. Ona jde mechanicky dál, čeká, až otevře kufr. Když zkusí zvednout ruku, aby do něj cihlu položila, vyjede jí ze sevřených prstů. Pár čísel od cíle. Vyjekne leknutím i bolestí, pomalu natahuje prsty a pozoruje tenké krvavé drážky od dřenin. Cítí jeho pohled a úlevu, že to nekomentuje. Pomůže jí sundat zářivě oranžovou bundu a mechanicky s ní třepne. Kapky se rozstříknou, šroub v kapse nabere rychlost a přes goretexovou blánu křísne o karosérii. Slyší, jak se zhluboka nadechuje. Můžu to vyndat? Zavrtí hlavou, ten šroub tam zůstane, dokud to nenapíše. Nakonec to potrvá rok a čtvrt. Kov mezi tím rozedře síťovanou počívku. Utěsnění v teple auta jedou domů. Pohladí mu ruku na řadicí páce a zapne rádio. Obec Rolava, Zauerzak, měla v roce 1930 1016 obyvatel, v roce 47, 72 a v roce 50, 16. Na kraji lesa vznikl během války německý přísně utajený důlní komplex pro těžbu cínu a wolframu s podzemními kopkami zajateckého tábora. Okolí Rolavy patří k nejzachovalejším částem Krušných hor.